Ahoj všichni, vítám vás u dalšího videa. Moje jméno Lukáš a dneska se společně podíváme na tuto pěknou tašku od společnosti Savior. Jdeme na to. Společnost Savior jsme se tady už představili pěkně někde před pár týdny, kdy jsme si řekli, že budeme dělat videa na každý produkt a jinak tomu není ani dneska, jelikož začínáme s tou pěknou střeleckou taškou na dlouhou palnou zbraň, respektive na dvě palné zbraně, která se jmenuje Double Urban Warfare. Máme ji v 7 barvách, z toho částečně asi 3 barvy jsou multikemy, tam je Arid, potom tam máme klasický multikem a samozřejmě multikem Black a máme tam ještě i základní barvy typu černá, kojot, šedivá a tak dále. Co se týče rozměru, máme to v několika rozměrech, tam to je 46, máme i 42 a máme i 52 nebo 51, myslím, že to je. Takže jak je vidět, tak si to můžete vybrat podle toho, jak dlouhý zbraně jste zvyklí nosit. Já, jelikož uvnitř teď momentálně mám SFAR, tak jsem si zvolil tu delší variantu, protože to má 20-palcovou hlaveň. Za chvilku se podíváme i dovnitř, abyste vlastně viděli, jak to vevnitř vypadá, protože já to mám naložený tak, jak jsem přišel teďka ze střelnice, takže je super, že si to tady vlastně budeme moct tímhle s tím způsobem odprezentovat. Celkový rozměry, délka 116 cm, výška, po případě šířka, je 34 cm a tloušťka je 17,6 cm. Vlastně v tom nejtěžším nebo nejtlustším místě, tady takhle, když se budeme bavit o tom prostoru na zbraň, tak tady má, dejme tomu, nějakých 10-11 cm. Základní materiály, pokud se bavíme o multikemech, tak je to kordura, pokud se bavíme o standardních základních barvách, tedy černá, šedivá a tak dál, tak je to polyester. Tam ta brašna lomeno batoh je samozřejmě vybavená pěknýma přeskama. Přesky jsou v tomhle případě od společnosti Duraflex, samozřejmě i kvalitní zipy. A co se mi líbí, tak si je společnost Savior vlastně konstruuje sama a má na nich samozřejmě i patenty, jelikož na těch brašnách je spousta fajn věcí, které jsem rád, že tady v tomhle případě vidíme. Pokud si budeme chtít projít možnosti nošení, těch je tady hnedka několik, naprosto standardně tady mám buď to nahoře takhle madlo, zároveň dvě madla mám ještě takhle ze zádu, takže úplně v pohodě si to můžu takhle vzít a někdy si to přenášet, poposouvat, chytat, podávat a tak dál. Pochopitelně mám tady i standardní popruh na nošení přes jedno rameno. Ten je ukotvený v takových pěkných ocelových D-čkách. Ty D-čka jsou na jedné i na druhé straně tak, aby to pouzdro bylo vždycky stabilní. Samozřejmě popruh je délkově nastavitelný a máme tady pěkný takovýhle měkčení na tom posuvném prvku tak, aby se nám to dobře nosilo, protože samozřejmě ta brašna může být relativně docela dost těžká, takže jsem rád, že tady máme opravdu pěkný hojný polstrování, který zároveň je takhle dělený, takže se nám bude pěkně ohýbat podle toho ramene tak, jak budeme potřebovat. Na druhé straně, když to pak otočíme, jsou ramenní popruhy. Ramenní popruhy máme takhle pěkně vzadu, já se to tady takhle povytáhnu, aby jsme to viděli. Ramenní popruhy máme takhle pěkně vzadu, máme tady dva, jsou pěkně měkčený a v okamžiku, kdybychom je nechtěli, tak je klidně můžeme schovat. Zároveň si je můžeme přehodit, takže já si je z téhle strany můžu přehodit jenom na druhou stranu, tak aby se mi to líp nosilo, nebo tak, abych to zkrátka měl třeba jsem levák, pravák, potřebuji to nějakým způsobem řešit a zároveň samozřejmě můžu skrýt. K tomu mi poslouží relativně dobře tahle kapsa, jak je vidět, tak je ze spoda i ze zhora. Takže já to klidně můžu prostrčit tam vlastně ty ramenní popruhy tak, aby tam zůstaly, anebo samozřejmě tu kapsu můžu využít na uložení třeba terčů, postřílení nebo čehokoliv takového, co budete chtít, protože je vlastně průchozí a je relativně velká a je plochá, což je super. Jinak ramenní popruhy mají pochopitelně i hrudní popruh, tak aby se to pěkně zajistilo a aby se vám to dobře nosilo. Já osobně nosím, jelikož moje cesta ze střelnice k autu není tak dlouhá, tak já osobně nosím vlastně venku jenom jeden popruh, hodím to přes rameno a zkrátka s tím jdu tak, aby mi to vyhovovalo co nejvíc. Tak, to jsou možnosti nošení a zároveň jsme si tady řekli i ty materiály a ty základní data. Co se mi na téhle brašně líbí, tak je, jakým způsobem je vlastně řešený celý ten kompletní povrch. My tady vepředu máme laser cut molečko, takže tam můžeme prolít, co budeme chtít. Nahoře, jak je vidět, už jsem si tady umístil nějaký nášivky, takže tady je pěkný velcro. Zároveň spousta různých kapes, na kterými se teďka podíváme. Líbí se mi, že tady vlastně vepředu máme dvě tyhle velký takový měchový kapsy. V těch kapsách já úplně v pohodě jsem schopný, jak je vidět, tak jsou zajištěný na ten trojzubec a zároveň
ještě i na suchý zip, takže se nemusíte bát, že když to někdo rozepnete, tak by vám z toho hnedka ty věci začaly padat. A já jsem schopný tady mít vlastně střelecký brýle a jsem schopný tady mít uložený sluchátka, což je super, protože sluchátka určitě sami víte, že často jsou takovým neduhem, že se špatně skladují, špatně se umisťují, takže je super, že sem se mi úplně krásně vejdou, jak je vidět, úplně v pohodě to jenom tímhle s tím způsobem zadělám. Na druhé straně jsem měl umístěný nějaký střelivo, mám tady vlastně ty krabice 308, protože jak jsem říkal, mám uvnitř momentálně uloženýho S-fara. Tak, když si potom rozepneme tu hlavní kapsu, respektive tady máme vlastně ještě dvě takové menší vložené kapsy na nějaké věci a tady mám ještě nějakou nášivku, takže sem si můžu dát cokoliv budu chtít. Pak když rozepnu tu přední kapsu, první, tak jak je vidět, tak ji můžu uzamknout. Když ji rozepnu a takhle ji otevřu, tak tady mám umístěný nějaký střelivo, mám tady zásobníky, a zároveň tady mám vlastně dvě takovýhle vložné kapsy, které mají takový ledečka a mají pod tím suchý zip. Já když si to takhle oddělám, tak uvnitř si můžu úplně v pohodě schovat třeba ještě i nějakou krátkou palnou zbraň, jednu, druhou, tak, abych zkrátka měl všechno pěkně pohromadě. Takže jak je vidět, tahle brašna, respektive tahle taška, je opravdu hodně, hodně multifunkční. Když to potom takhle zpátky naskládám nějakým způsobem, abych to tady měl mohl zavřít, tak se ještě můžu podívat vlastně na tu přední část. Na té přední části já vlastně najdu dvě takovýhle vložné kapsy, kam já si úplně v pohodě můžu dát nějaké další věci dovnitř, co budu chtít. Je to pěkně chráněný zipem a vždycky uvidím, co uvnitř mám. Tak, tím jsme si vlastně prošli tyhle ty menší kapsy, menší přihrádky. Tady mám samozřejmě měkčení, to si rozdělám. A jak je vidět, tak jsem si sem hodil jeden takovýhle zámeček přímo taky od Savioru, takže i ta hlavní kapsa, především ta hlavní kapsa, jde samozřejmě taky uzamknout. Když to potom odemknu, v okamžiku, kdy tam dám správný kód, já tam vlastně ten zámeček nosím kvůli tomu, že čas od času mi ta brašna třeba leží za nohama a nerad bych, aby se tam někdo podíval, takže právě z tohohle důvodu já tam vlastně mám ten zámeček, samozřejmě pořád je pod dohledem, ale i tak mám ji třeba někde za sebou a nechci, aby se to někdo sám hrabal, někdo to sám otevíral. Mám tady dva takovýhle kompresní popruhy, kterými krásně chrání ten zip, tak aby to vždycky svíraly spíš ty popruhy, než aby to drželo na tom zipu. A když je rozdělám a oddělám si vlastně tenhle ten ramenní popruh, tak pomocí pěkného velkého zipu se dostanu vlastně dovnitř. Ale co je tady fajn, tak já vlastně mám tuhle tu přední část pod tím zipem chráněnou opravdu pořádným takovýmhle dílcem, který je vlastně polstrovaný, má dejme tomu nějaký centimetr na tloušťku a je to udělaný kvůli tomu samozřejmě, aby i ze zhora byly ty zbraně chráněny. Takže oni mají ze spoda měkčení, ze stran mají měkčení a ještě vlastně i pod tím zipem najdu další takovýhle prostor, který je měkčený. Jinak já tady mám uložený dvě zbraně. Asi vám to takhle klidně ukážu. Mám tady vlastně Marlina, trapra s krátkou hlavní. Ten je tady takhle pěkně uložený. Jak je vidět, tyhle ty kapsy na hlaveň a na pažbu krásně plnějí svoji povinnost. Mám tady ještě dva takové listící popruhy, takže úplně v pohodě to tam můžu mít. Zároveň uprostřed mám jeden takovýhle dělící popruh, takovou dělící část, kterou můžu vyndat, ale v pohodě si ji tam můžu i nechat a krásně mi to vlastně bude ty dvě zbraně oddělovat od sebe tak, abych se nemusel bát, že nějakým způsobem na sebe budou narážet a bude se to ničit. No a následně potom v té druhé části, jak už jsem říkal, mám vlastně uloženýho toho S-fara. Jak je vidět, tak i relativně velká zbraň, 20-palcová hlaveň, velká optika a ještě nějaký tady offset, tak krásně v tom drží, krásně v tom sedí a i když to pouzdro máte potom zavřený, tak to absolutně nedělá žádný problém. Ještě vám to takhle ukážu celý, abyste to krásně viděli, jak to vlastně uvnitř je momentálně uložený. Takže za mě, ačkoliv se ten systém toho uložení těch zbraní může zdát relativně jednoduchý a někdo by řekl možná až nedostačující, asi by se tam třeba někdo představoval nějaký molé systém, něco složitějšího, za mě tohle je úplně v pohodě, protože tam zkrátka prdnu takhle dvě dlouhý, držej tam a všechno ostatní já si můžu dát sem. Pochopitelně Saver dělá i
pouzdro, který tohle to řeší, že uvnitř právě má moléčko a tak dál, který je o trošku dražší, ale na něj se podíváme někdy jindy. Dneska to byl tedy tenhle ten Urban Warfare verze Double, tedy dvojitý od společnosti Savior v pěkný multikem Arid barvě a s tím vším, co jsme se tady společně ukázali. Přátelé, děkuju vám moc za vaši pozornost. Tohle to už bude za mě dneska všechno. Nahoře fíčku dole v popisku videa jako vždycky odkazy a nezapomeňte nás lajknout, sdílet, ale taky odebírat a samozřejmě nezapomeňte na naše sociální sítě. Díky moc ještě jednou, mějte se krásně. Ahoj.